Zdar, tady Staroida. Myslíte si, že to udělal pro osvětu ohledně Tourettova syndromu? Tak to je omyl. Udělal to pro views, jako to děláme my všichni. Ale já tady mám teď pro vás týpka, který tuhle osvětu podle mě dělá mnohem líp. A je to i větší sranda. Tak koukněte na něj. Up and at them big girls, what is the crack? Fuck, my name's Lewis Cuball Nickel. The other day on Facebook, fuck, on my Facebook page, I put up a status saying I want to do a Q&A video. Wankers, fuck. Už ani nevím, jak jsem na Cuballa narazil. Vyskočilo někde na mě to jeho video, ale hned jsem se smát, protože to bylo jeden z těch sketchů, co on točí. Jo. Je to týpek, co už 2 roky trpí tímhletím Tourettovým syndromem. Je to nějaký Scott asi, je to poznat hodně podle toho přízvuku. Jo, má i dost ty přední zuby, něco jak Míša, takže mu je dost těžko občas rozumět, ale když těch videí vidíte víc, tak mu porozumíte dobře. Jo, i těm jeho prostě tikům. Snaží se s tímhletím svým stavem bojovat, ale prostě bere to s humorem, jo, protože to je asi jediný, v čem našel východisko, jak si s tím poradit, protože ten jeho projev je docela jako ten vážnější a takový zřetelnější. Jo, toho Tourettova syndromu mluvili o tom, že dost forem jsou takový mírnější, že to jsou jen nějaký fyzický tiky a ne prostě výkřiky nadávek a prostě těch největších sprosťáren. Na tom kanálu je super to, že vlastně to natáčí se svým bráchou a s dalšíma jeho kámošema a ty s ním tu srandu mají taky, jo, že prostě natáčejí na to video a to je na těch videích vidět, že prostě se tomu strašně tlemně a je to fakt jakoby sranda, no. Ale zase mají nějaký vážnější videa. Já vás v tomhle videu s Cuballem trochu seznámím, dám sem pár jeho videí, snad se za to nebude zlobit. Přihazuju tam i nějaký titulky, abyste mu trochu líp rozuměli, jo. Na jednu stranu je to anglicky, takže ne každý to musí rozumět, ale i ty, co rozumí anglicky, tak nemusí pochytit všechno. První video je trochu delší, nedám ho sem celý, ale je to sranda už od začátku, protože Cuball se snaží říkat abecedu, respektive ty kámoši mu říkají písmena abecedy a on, jak slyší to písmeno, tak mu to prostě tikne v hlavě a musí na to hodit nějakou nadávku nebo propovídku. Apples! Fuck off! C. Cunt! D. That kid in your ear! E. Ecstasy tablets are great on a F. Tuesday night. Fuck. F. Fuck. G. Gangsters and Arabs. H. Heroin addicts. I love fucking bananas. J. The Jack Russell bit my balls. Callum Bass is fuck. Protože tohle video mělo asi dost úspěch, tak natočili brzo druhou verzi, kde přímo před Buckinghamským palácem udělali tu serku znova a zase tam házejí písmena a nadávky. Alright, so, fuck, we're outside Buckingham Palace. We're seeing a big lizard that fucking queen of the wrath, fuck off! Yeah, we're gonna do the Tourette's alphabet outside Buckingham Palace, let's go. Alright, A, Apples, fuck, B, bitches and hoes. C, Cunt, I've got a gun! D, Decade, fuck, E, ecstasy tablets, F, fuckers! G, Yeah, gangsters and Arabs. H, Fuck, heroin! I, I fucking hate you! J, Jackson Smith! K, Ketamine! Fuck! L, Llamas! M, Michael Jackson's N, X-Nick! O, Fuck! P, Peter Andre! Cuball dělá i kolaborace, respektive udělal jednu. Je to taky zase dobrá forma té osvěty ohledně toho Tourettova syndromu, protože se na video přizval týpka, který tím trpí taky. A jedou tam prostě spolu, jo. Ten druhý, ten má takovou mírnější formu, on má i nějakou epilepsii, jo, že takový má to vážnější, ale ten jeho Tourette není zase tak drsnej, ale ten to má prej tak, že jakmile je v okolí dalšího tohohle Touretťáka, tak začne mít ty tiky taky, jo, takže proto je to na tom videu tak dobře vidět, že tam prostě jedou spolu a vlastně se úplně, je to takový battle, jo, takže je to fakt randa. Right, tell me when you're ready. Right, I'm ready when you are. Fuck! Go. Jesus Christ! Wanker! Fuck me! Swift and fuck off, you dickhead! Fuck! You're out of your second. Dickhead! You look like Paul Ramsey. Fuck! Hey! Who the fuck's Paul Ramsey? I love methamphetamine! Scottish You're a Scottish cunt. Fuck! Wankers! Gather up in Jesus the Christ, stop circle! Bullets!
It's Jesus time! Ten kanál je fakt postavený hodně na těch forech, jo, na těch forech s tím Tourettovým syndromem. Jsou tam i vážnější videa, ale většina jsou prostě tyhle ty vtipný, jo. Takže já si myslím, že je v pohodě se tomu smát, protože se tomu smějou i ty jeho kámoši a je to prostě ten upřímný pohled na to, protože z části je to prostě fakt sranda. Možná je ten smích lepší reakce, než prostě nějaký posměšky. Ve srandě teda pokračujem a tohle další video se jmenuje I Could Have Died, mohl jsem umřít, jo, protože se snaží tam koštětem vyleze na žebřík a koštětem sundává botu, jo, tyhle prostě situace mu dělají na schvál. How are you supposed to get up there anyway? Get down! Get down! Okay, I Robert. forgot about how long you get a brush. You might take up. Jump! Stop it now. Come here, fuck! Lewis, This is where you get the brush. All that shit for a fucking shoe. Lewis, don't jump. Scares me. Jump off! Yo, Kerry, get underneath her just in case he does fall Yes, over. somebody please. I'll Kick on the you. fucking head! I'm trying to move the car. Fuck me, I'm wankers. Grandma, I'd rather me do. Poslední z těch vtipných videí je jedno, který jsem viděl jako jedno z prvních a už tehdy jsem se smál a teď, když to vidím, tak se musím smát znovu. Cuball má babku a snaží se prostě čistit dvorek, ale prostě se to nedá jako. Fuck off, wankers. Fuck there. So this is fucking wanker. Fuck! Woo! Bugs. Using a fucking power hose while you're doing your back. Fuck! Yeah, please. Wanker. Woo! Woo! Fuck off, scruff! Fuck now. I'm wet. Fuck. Fuck him. Oh my god. Fuck off! Wetter than a porn star's tits. Fuck. Whoa. Wankers. Fuck it. Woo! Oh shit. Woo! Woo! Fuck. Fuck now. Fuck off. Bollocks, hey! Tak, ale teď vážně, jo. Nebo vážnic. Ne všechny videa tam jsou srandovní, jak jsem říkal, některý tam jsou i vážnější, jo. Má tam nějaký Q&A, reakce na komentáře, lidi se ho ptají na ten Tourettův syndrom, jo. Takže sem dám i úryvky nějaký zase s titulkama, kde o tom trochu mluví, jo. V prvním videu vlastně dost vážně mluví o tom, co teda je opravdu ten Tourettův syndrom. Alright guys, what's the crack? Bollocks! My name's Lewis Cuball and today I'm going to be doing a bit... Woo! Bollocks! Today I'm going to be doing a video explaining what Tourette's syndrome is and how it affects me. Tourette's is a neurological condition woo, fuck, that affects your brain and your nervous system. It causes you to have involuntary movements or sounds and these things are known as tics. Ale ještě předtím natočil i taky vážnější video, kde vlastně reaguje na to, že dělá tenhle vtipný content, že prostě je to hlavně pro srandu, jo. Ale udělal video, kde jako mluví o tom, že to prostě je vážná věc, že to není joke, že to není sranda. Hey, fuck! Yupsies. Alright guys, what's happening? This is kind of fuck more of a serious video that I've wanted to do for a while. Fuck now. Like, I know I treat what I've got as a kind of a joke, right? Fuck off. I bring the funny side out in it. Fuck, but that's the way I cope with it. Like, that's just my way of coping. Hey, fucking gypsies. What people need to realise is it is a serious brain disorder. Like, fuck off. Like, see, sitting still and all. Like, I elbow things, I smash things, I hurt myself all the time. Fuck off. It's very disabling as well. Like, I can't do stuff that I used to do. Fuck off. Like, little things that nobody really thinks about. Like, I'll never be able to drive. Fuck now. As funny as it will be, I'll never be able to do it. Fuck now. Wankers. Like, even, like, stuff like going out to, like, my niece and nephew's birthday parties and fuck off this. You know, I can't really do stuff like that anymore because my Tourette's. Fucking gypsies. Wanker.
So like there is, yes, I put out the funny side to it, but what people need to understand is it's not a joke. I've never meant for it to be a joke and never will mean for it to be a joke. Fucking gypsies, wanker. I mean for it to spread awareness. That's what my videos are about. Spreading awareness in a positive way that puts highlight on threats. Fuck now. So some people do maybe see the funny side of it, but there is definitely a serious side that needs to be noticed a lot more. Fuck off, wankers. Alright. Tak, to by bylo od Cubola všechno. Takže půjdu k závěru. To, co bych chtěl říct nakonec, je to, co mě na tom vlastně zajímá, nebo to, co je takový ten širší kontext. Je strašně zajímavý, jakoby ta dnešní doba, jo, jak my žijeme, jaký máme vlastně vztah k těmhletěm různě duševně nemocným a mentálně postiženým lidem, jo. V dřívějších dobách tyhle ty lidi, s nima se nebrali servítky, jo. Záleží, jak v které kultuře, jo, ale dost často prostě různě postižený lidi končili špatně, jo, už třeba malí děti byli prostě zabíjený, jo, nebo prostě byli různě dávaný stranou, že jo, nebo co se stalo prostě za nacismu a tak. Jo, zas třeba v jiných kulturách takovýhle lidi, kteří měli třeba nějakou duševní takovouhle poruchu, tak se stali třeba nějakým léčitelem nebo šamanem a díky tomu, že získali nějakou speciální roli ve společnosti, tak i ta jejich jakoby nemoc tak byla nějak jakoby směřovaná do něčeho, kde mohli i docela reálně fungovat i se svýma různýma stavama a tak. Takže i když se trochu navážím dokazmi, že to nedělal prostě pro osvětu, ale pro views, tak i tak jako jsem rád, že to takhle nějak vzniklo, protože opravdu se o to lidi začali zajímat. Jo, takže stejně tak jsem rád i za Levise Cubola, že on dělá tohleto, má taky hodně sledovatelů, hodně views a určitě díky těmhletěm lidem se s takovýma věcma můžeme aspoň trochu víc naživo setkat, jo, i když je nepotkáme prostě na ulici a v tramvajích a tak aspoň víme, o čem to je a že i tyhle lidi jsou prostě lidi, že to můžou mít těžký, ale že to taky můžou brát i s humorem. Takže berte taky život s humorem, když to půjde a myslete na to, že i když se třeba máte špatně, tak jsou lidi, kteří se můžou mít hůř a stejně to v tom životě zvládají. Tak, čau.